My jsme byli velice rádi, že se zase svět vrátil do původních kolejí a mohli jsme uspořádat 17. ročník tenisového turnaje v náhradním termínu oproti dubna, května, tak jsme to uspořádali vlastně tento týden a díky domluvě Českého tenisového svazu s ATP došlo i k navýšení dotace, takže jsme měli historicky nejsilnější turnaj s dotací $156,000. Věříme, že se budeme snažit v této tradici pokračovat a v příštím roce uskutečníme 18. ročník tohoto turnaje. Tenis je moje srdcová záležitost. Hrál jsem ho dlouhá léta závodně a když mě pozvali do Komenského sadu, tak jsem nemohl odmítnout, protože finále ATP Challengeru, který se tady koná už 17. ročník, skutečně vždycky stojí za to. A já bych chtěl všem vzkázat, že si velmi vážím nejen tenisu, ale sportu jako takového. On má jen obrovskou a důležitou vlastnost. Naučí vás vyhrávat, ale také prohrávat. Jsem strašně rád, že se letošní ročník Challengeru v Ostravě podařil nám uspořádat a letos opravdu velké díky městu Ostravě a Moravskoslezskému kraji, kteří nám hodně pomohli. A myslím si, že ti diváci už se na tady ten Challenger v Ostravě těší. Letošní ročník byl opravdu prošpikovaný světovými jmény, jako byl Gulbis, Trojický, což byli hráči 10. na světě, 12. na světě. V finále hráli mladí kluci, ale opravdu výborná úroveň. Ten Rus Aslan Karacev, myslím si, že pokud bude dál tak pokračovat ve hře, tak může být ve špičce. Je to perfektní turnaj a doufám, že se nám opět díky našich partnerů to podaří uspořádat i příští rok.